Vypněte si mobil. Ostatní nemusí být tak ignorantský k vašemu zvonění. Haló? Jak se vede, brácho? Ahoj, Afričané. Co já? Co ty? Jak tam válčíš? A kdo říká, že jsem věru? To mě chceš strašit z toho negerského kriminálu. Ty jsi skončil kamarádem. Jo, a taky telefonování může poškodit váš sluch. Gangster K. V kinech už od 10. září.